Prosím vás, proč mužský sbor Vlaconovic? Proč vás tak upoutal, že jezdíte ho podporovat na každou akci? Já vás vidím, jste tam. No, jednoduše, zdají se nám, že jsou nejvíc zpětní. Prostě. Jejich písničky se nám moc líbí. Kluci nás jakoby, nechci říct, vzali mezi sebe, to ne, ale jako chovají se k nám moc hezky, občas nám i takhle soukromně zaspívají, takže prostě tam vzniklo takové hezké vztah a nám se prostě to jejich zpívání moc líbí. Kde jste se poprvé setkali s tímto sborem vacenovským? Poprvé jsme se setkali, kde to bylo? V lednu. Ve Vacenovicích, když bylo zpívání. A teďka jste jejich věrní fanoušci. Ano. A skutečně jezdíte, kde vystupuju? No tak pokud o těch akcích víme, tak jezdíme tam, kde vystupuju. A teď se vás zeptám, odkud jste? Z Nesovic. Nesovic. Nesovice, tam ten folklor myslím moc není takový, ne, jak... Tam vůbec. To je rozhraní, kde si dovolíte, to je rozhraní Kijovska a trochu Brněnsko, směrem tak... Vyškovska. Oni vlastně se s panem Šťastným manžel potkali v nemocnici. No a od té doby si prostě telefonovali a pan Šťastný nás teda pozval na ty jejich vystoupení. No a od prvního vystoupení, od toho letna prostě se snažíme nechybět. A nebo žijete pane Šťastný, teda pane Šťastný. Já vás poprosím, jak se jmenujete, Sigmund. Pane Sigmund, neuvažujete o tom, že budete zpěvákem mužského sboru z Vacenovic? No to vůbec ne. A budete zpívat? Já velice rád poslouchám. Jako pro nás se to stalo takovou relaxací a jako zpívat. A co ty děvčata z Vacenovic? Mariánky. A ty nechodíme. Nechodíte, ale byli dneska tady. Jo, ano, byli. Ale proč ty chlapi, to mě zajímá teda, že na ně nechodíte, to je jasné, to už teďka prozradil, ale proč ty chlapi? Prostě my, i když jdeme na jiné, tak jdeme vždycky na mužské zpívání. Prostě více nám to líbí, jak ty ženské. Dobré, tak já vám děkuji, já vám blahopřeju, že jste takový příznivci sboru z Vacenovic, jak mám také rád, protože tam je dobrá parta. A o té partě to je i mimo to zpívání, rozumíte, takže to tam je to šikovní. A navíc dávají krev, tak jak dávám krev já, tak oni dávají také krev. To je také pěkný počin. Ano, ano. Tam už se bohužel zapojit nemůžeme, no ale...